To brzo, ale. To je ještě kousek, to je. A co? Vypadáte. Počkejte, musíte. Ukažte mi to. Spider-mani. Pojď. Spider-webs. Umí hlavou dolů lézt. Kdo doběhne vejš, teda nejvejš? Hezky. Já to pošlu tátovi, že nebude potřebovat sedačku zpátky do Německa jednu. Tak mi to přečtěte aspoň někdo. Co je tam je? Ruka viděla. Myslíš, že to je ruka? Je to možný. Tak je to hezký tady ty mechy. Tam ještě bude možnost. No. No, teď přijdou policajti. Ne, přijdou, nech je málo, teď říkají. No, to je pravda, no. Malovaný zase, no super. Ukaž, co na něm je. Nějaký šaman. Ukaž, co na něm je. To je hezký. No. Tak jdeme, tady prolezem. Dávej ty bacha na vlky. Krásný. Jako kdybych ho namaloval já. Vypadá to tak, no. Jo, vidíš to? No, to můžete. Hlavně nežuchněte. No a já jsem mu jenom napsal. More, Tome. Hej, more. Ty seš morák. More, Tome, cichaní domové. Už padám. Pojďte sem. Tam můžeš zatím vlíst? Pojď, já tady na tebe kouknu. Tam už je vidět tady, vevnitř. No to tam musí vlíst tam. No, nevím, jestli tam vlezete, no. Jde víc dozadu, hele. Jdeš tam za nima taky? Ale jde, já už to vidím, tady konec. No, já vidím. No, tak pojď ještě kousek. Já teď vidím kousek někoho. Já. Tebe? Jo, vidím, to dá už nalazo si, hele. No, tady se dá jít dál, viď? To bude asi... No, počkej. Jo, vidím tě. Ale dám nalez, ať si nezasekneš. Fakt? More, to má cigáni domové. To je vlhký.
Musíme volat Jeřáb, Maxík se zasek. A hlavně bacha na ten kámen nahoře, ať na vás nespadne. Vidíte ho tam? Můžete. No, to by já tě tady vidím. Jak to? A jo, ukáž. Maxi, podepiš se. Max. Aha, taky podepiš. Sám šenep. Ano. Ale tak jenom tady, tam, na to bych nemaloval, na tam ty kameny, ať to není zničený ty velký. Tady na ten dole. Ty jsi to zničil, tu značku, já to viděl. Teď to dám na video. Ten kámen je drahocenej, ten si nesmím vymalovat. Drahocenej. No to není zlato, to je... Uzávěrka na chleba. Po chleba nebo po těch takových sírových. No. Nějaký mech. Až. Tak si musí dát nohy křížem. Je to nějaký obličej nám nějaký vošklivej. Takhle jak jste, no. Nic, ale. Tvářte se normálně, no. Jako jste zdraví a šikovný a... Napravo. No. Ale tady se pojďte podívat, napravo je ta jeskyně. Ale to bíko tady. Aspoň myslím teda. Taká malá jenom. Ale tady se dá projít totiž. A my tady se dá projít. Pojďte za mnou. Pojďte. No. Ty jo. Ale už, a my stoupni si, už tady nemalujte na to. No a tady jdou zbytek delegace. Jsi špinavej celý. Tak si budeme říkat, že tohle je podle prospektu slon. No, ale už moc nemalujte. Hele, pojď se podívej, tak ho chytne. Hele, víš, tak ho chytne, kdy vypadal. Koukej ten kámen, víš to. Podívej se nahoru. Pojďte se na něco podívat. Co tam je? Tam je ta schovka a tady je poklad nějakej. Podíváte na mě?
To mi zatrnulo až. Hlavně nežuchněte. A jestli žuchnete, tak nějak opatrně. Já mám jít doleva takhle. Pozor, teď! Musíš tamhle šlápnout a tak. Jo, a to umím vyletět takhle, hele. Hlavně nežuchněte. No, tam počkej, počkej, Maxíku. To chce i z rukou, ať vám pomůžeš jim. Nebo já to umím. No, je. Dej mu ruku, normálně. No, to a my počkejte. Hlavně, hele, a stůjte, žádný skákání tam. Jenom stůj takhle na místě, jo. Tam ještě půjdou další. Počkej, počkej. Tady jako se dá, tam je. Ale, hele, a my, říkám, žádný kraviny. Ať nežuchnete. Zamáváte mi ještě. Počkej, jak mi ukážeš. Čis. A jo. Tak jdem za nima. Dobrý. Ale mám to natočený, to je to hlavní. Tady popadáme jak hrušky šíní dolů. No oni jsou opotřebovali ty schody. Nechodí ke kraji. Hodně blízko na kraji. A tam... spadne se dolů, tak to... Pozor, kraja! Mám tady moji stupy. To je úplně něco, no. Hele, pojďte sem ke mně. Maxíku, pojďte ty na chvíli, poslouchejte. Tady se můžeme podívat nahoru, ale jenom tady a dál nechodit, jo? Jde v té louži tady a tady se můžete podívat. Já to, jsem. A my taky, jo? Jenom tady. Nechceš? Hele, koukejte na tuto, jak je to do dálky vidět hezky tady. Co? No nechtěl víc. Ty to zalezlo, hele. Byla, no. A je to hezký tady, no. Au. Through.
Taky to bí? To je nebezpečný. No. Tam to je jenom kvůli té kameře. A můžete zamávat. Super. A ještě otočím takhle. Takhle se mnou. To je hezký. Ale nechoďte tak daleko, jo? Pojďte zase zpátky. Pojď sem, mamálko, pak. No. A co tam děláš? Počkej, teď se první já. Dobrý? Já se, no nejseš právě. Já se ti chtěl chytnout s tou kamerou. Ukáš, jak je celý špinavej. Fuj, fuj. Kutá něco. Jsme jich takhle. Tak by někdo seděl ve studu a mamka ve studu. Můžu taky se kout. Já jsem ti říct, si prodřete ty kalhoty, pojďte normálně. Hele, já myslím, že se dočkáte, až vám bude tak tolik jako nám. Tak je dost velká pravděpodobně, že se takhle sklouznete, aniž byste chtěli, hele, vůbec to nemusíte teď hrát takhle. I believe I can fly. I believe I can touch the sky.